téhle výstavě se potkávají vlastně dva tematické okruhy. Tím prvním okruhem je cyklus 65 scratchboardů s názvem Bůh odporných věcí. Ta druhá část, ta je sochařská a jedná se o cyklus vlastně sochařských portrétů, byst, s názvem Nefertiti Now, což je pět portrétů žen, které nějakým způsobem přetvářejí nebo úplně staví na hlavu současný ideál nějaké konvenční krásy. Já si myslím, že největší sílu, co se týče těch scratchboardů, mají právě všechny pohromadě jako cyklus. Jedná se vlastně o cyklus jednotlivých prostě zobrazení mé osobní mytologie. Červy inspirovaná božstva, z nich skládám takovýto rozsáhlý panteon. Červ, to je pro mě velké téma. Postupem času ten můj zájem přerostl od určité prostě fascinace tou formou po zájem o červa jako symbol. Tady v tomto cyklu je vlastně červ takovou jako primární inspirací, takovým principem, přestože už na těch kresbách to mnohdy vůbec není vidět, ta fyziognomie těch božstev není červu podobná, přesto vlastně myšlenkově z toho červa jako symbolu vychází. Pro mě osobně červ, kromě takového toho konvenčního vysvětlení, že červ vlastně je symbolem rozkladu, zmaru, smrti, tak já ho naproti tomu vnímám i jako symbol určitého znovuzrození nebo pokračování v jiné formě existence. Červ je vlastně symbolem určitého zárodečného života, ať už v rovině toho jednoho individua, které se nějak vybíjí z červa ve vyšší bytost, anebo i v rovině nadindividuální, kdy vlastně na nějakém mrtvém těle právě prostřednictvím červů ten život pokračuje v mnoha třeba tisících nových podobách a formách.